Boučku. Víš, že moc nejsem na tyto romantické proslovy a dopisy, což by tak nevadilo, kdybychom šli na první rande domluvené na Botance, kdy jsme se seznámili. Neboj, nezapomněl jsem na to. Ale my dnes máme svatbu, což je trošku jiná situace, tak to zkusím. Po 10 letech máme svatbu. Nedokázala jsem si to moc představit, ale od prvního seznámení, prvních randíček přes jízdu v kabriu až po zásnuby, kdy uběhl necelý rok, se nakonec vezmeme. Mimochodem stihli jsme to do roka. Placák. Chtěla jsem ti tímto odlehčeně říct, že se nemusíš bát, bude to moc fajn, vyjde nám počasí a všichni se budou skvěle bavit. V tomto osazenstvu se opravdu nemusíš obávat, že by byla nuda, nebo že by se netančilo. Zkus se co nejvíc uvolnit, až si řekneme svoje ano, tak to pořádně oslavíme. PS. Samozřejmě mě zajímá, jak budeš vypadat v bílém, to je jasný, ale je to takové klišé, tak jsem to psát nechtěl, ale stejně jsem to napsal. S láskou, George. Hvězdička? Promiň za ten pravopis, je to hrozný, já vím. Už to došlo. Boučku, koblížku můj, tak je to tady. Možná už se potíš v obleku a nervózně koukáš na hodinky. Neboj, já přijdu. Asi bohužitě nenechám čekat moc dlouho. Po 10 letech jsme se rozhodli to pojistit tím nejvíc originálním způsobem. Už se nemůžu dočkat, až tě tam uvidím. Dopadne ze mě stres z posledních týdnů. A konečně ti budu moc říct nevysněné ano. Děkuji ti, že mě miluješ, i když jsem občas trhlá, dětinská a možná i trochu otravná. A tvá trpělivost je vcelku nekonečná. Díky tobě vím, že láska není jen velká romantika, ale i každodenní drobnosti, které nás dělají šťastnými. Však ty víš, slibuji ti, že tě budu rozesmívat, i když se ti nebude chtít smát. A že budu stát po tvém boku, i když nám život a hází klacky pod nohy. A taky, že se nikdy nepřestanu smát tvým vtipům, aspoň většině z nich. Doufám, že ty myslíš to tež. Pojďme si dnešní den užít naplno a bez starostí. Může se opakovat jednou, maximálně 2krát za život. Jak říkáš. Tak si ho třeba ještě společně zopakujeme. Miluji tě a už se nemůžu dočkat, až se na tebe u oltáře podívám a řeknu si, tohle je můj. Tohle fišák je můj. Tvá budoucí paní Pecha. Tak to jsem nečekal. Na
Přišli jste vedení svým přesvědčením, že jste pro svůj další život našli oporu, člověka nejbližšího, svou životní lásku. Do dnešního dne jste i přes svůj vztah patřili každý sám sobě. Dnes odevzdáváte beze zbytku všechno jeden druhému. Manželství není jen o velkých gestech, ale hlavně o těch malých, o ranní kávě, o obětí po náročné dní, o tom, že se máte na koho spolehnout. Je to cesta, na které se budete učit, růst a někdy i trochu zlobit, ale hlavně milovat. Je málo tak krásných chvil, tak krásných událostí pro přátele, příbuzné a známé, jako sejít se u příležitosti uzavření svazku manželského. Od pradávna tento svazek přetrvával celý život. Znamená nejvyšší závazek, jaký mohou lidé ve svém životě přijmout. Vaše radost a štěstí je radostím a štěstím nás všech, kdo jsme se dnes shromáždili, abychom byli přítomni této slavnostní chvíli. Milí Jiří, budete muset denně bojovat o přízeň své ženy. Budete svou ženu chránit, být jí oporou, chránit ji před dalšími muži, kteří by ji chtěli získat. Milá Kristýno, jste ta pravá, kterou si Jiří vybral. Jiná to opravdu být nemohla. Jste jediná ze 4 miliard žen na této planetě, o které Jiří ví, že s ní bude šťasten, a já věřím, že vy ho určitě nesklamete. Štěstí nespočívá v blahobytu, přepichu a bohatství, ale především ve vás dvou, ve vašem čestném a láskyplném jednání, ve vaší obětavosti, snášenlivosti a opravdovém pochopení, ve vzájemné věrnosti a schopnosti odpouštět. Dnes si řeknete ano. A tím říkáte ano nejen jeden druhému, ale i společné budoucnosti. Ať už vás čekají dobrodružství, výzvy nebo obyčejné dny, přeji vám, ať je prožíváte s úsměrem, respektem a láskou. Dámy a pánové, nyní pozorně sledujte, co mi odpoví snoubenci na moje otázky. Budou jednoduché, ale velmi, velmi důležité. Táží se vás, ženichu Jiří Pecho, zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti plynoucí ze svazku manželského a zda do manželství vstupujete dobrovolně se zde přítomnou slečnou Kristýnou Hanušovou. Ano. Děkuji vám. Táží se vás, nevěsto Kristýno Hanušová, zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti plynoucí ze svazku manželského a zda do manželství vstupujete dobrovolně se zde přítomným panem Jiřím Pechou. Ano. Děkuji vám. Dámy a pánové, jak jsme slyšeli, oba řekli ano, a to je skvělá zpráva pro nás, pro všechny. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené, prohlašuji vás za muže a ženu, za manželem Pechovi. Především bych chtěl poděkovat za to, že tě mám, Kristýnko. Už když ses narodila, přestřelil jsem pupeční šňůru, tak jsem věděl, že jsi moje. Protože to se tak stává. Když jsem byl přizvaný na porod, tak to bylo krásné. Takže jsem na tebe hrdý, pyšný tatínek. Takže ještě jednou, milá Kristýnko, předávám tě tady mladému Jiříkovi, kterýho musím vysvětlit jednu věc ještě. Asi hodně lidí, jsou tady fámy, různé fámy, asi bych to tak nazval, že první setkání s Jiřím je taková vzpomínka
když jsem se vracel z mikulášské zábavy a můj skoro zeď tenkrát ležel v postýlce s mou holčičkou. Mohl jsem dopustit tohle? Nemohl. Oni totiž tvrdí, moje dcera tvrdí doteď, že jsem ho vyhodil. Není to pravda, není to pravda. Protože já jsem jenom řekl, ať se přestěhuje do jiného pokoje. To, že se sebral a odjel, to už... Odešel. Takže já myslím, že seznámení bylo krásné, protože do té doby mě dceruška ani nepředstavila, jako, takže chápete, a to Jiřko, musíš pochopit, až budeš mít jednou dceru, budeš ji chránit. S Kristýnkou jsme se poznali v prvním ročníku na Gimplu. Já byla trochu nervózní, jako teď. Ale Kristýna, ta přišla se svou typickou energií a humorem, který si člověk nemůže nezamilovat. Chvilku na to přišel Jirka. Pamatuju si, jak nám okamžitě padl do oka. Ale hlavně s ním se Kristýna smála ještě víc. A když vidíte kamarádku, jak je šťastná, je to jedna z nejhezčích věcí na světě. Za ty roky jsem si uvědomila, že jste mnohem víc než kamarádi, že jste moje rodina. Jirko, děkuji ti zkrátka za to, jak ses o Kristýnu staral, a teď je to ve tvých rukou, aby si zajistil, že z ní bude ta nejšťastnější žena. A já vím, že s tebou bude. Jsem šťastná, že jsem mohla být u zrodu vašeho vztahu přes všechny ty roky po tento významný den. Vaše láska je nejen viditelná, ale pro některé z nás také inspirující. Těším se na další společné chvíle a životní momenty. Váš Lenoch. Já si nesmírně vážím, že Jirka mi dal tuhle příležitost, možnost být jeho svědkem na společné svatbě s Kristy, protože oba dva pro mě spoustu znamenají, máme doopravdy moc rád. Dlouho jsme hledali takové skvělé přátelé, který víme, že se na ně můžeme kdykoliv spolehnout, protože víme, že to není úplně běžný. Přátelé se mění, ale tady doopravdy cítím, že je to něco, co může být doopravdy na furt. Takže opravdu si toho vážím. A v neposlední řadě bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří se jakkoliv podíleli na chystání této svatby, protože, jak můžete sami vidět, je tady spoustu věcí, které nejsou jednoduché nachystat, přichystat, domluvit, zajistit, takže všem moc díky, že jste tady, ať už včera, dneska, jakkoliv pomáhali. A samotného mě neskutečně dojala dopis od Kristy Jirkovi. Nečekal jsem, že mě to tak sebere. Myslel jsem si, že jsem trošku tvrdší borec, i možná Jirka, taky mě překvapil. A nechci tady ten jejich čas trávit nějakým příběhem, protože těch příběhů je spoustu, ještě spoustu bude, nebo minimálně tomu určitě věřím. A chtěl bych, aby si tento den všichni společně s nimi užili a budu se těšit na následující program, který je připraven. Věřím, že je spoustu věcí, které ani netuší, že vůbec budou. Snad jim to udělá radost, nebudou naštvaní. Tak si to hlavně tento den užijte společně s Jirkou a s Kristy a pojďme do toho.
Krok. Kdo doma častěji vaří? Kdo je větší romantik? Kdo je větší bordel? Kdo se jako první v pohádce chodí usměřovat?